Neříkala ti Markéta nic? Ne, měla by. Provedli jste něco. Jenom říkala, že Vicky vyhodíte. Takhle přímo vám to řekla. My ale nechcem, aby si ji vyhodil taky. Konečně máme docela normální chůvu. Tím si právě nejsem jistý. A mimochodem o jejím chování si s tebou budu chtít promluvit. ZOO. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.